Kytara by určitě pro tebe neměla být jenom dřina. Je to kratochvíle, je to relaxace, je to meditace, je to práce sám na sobě. Přistupuj to tak, že si můžeš jít k filmu nebo kdykoliv, když si chceš jako relaxovat a uvolnit. Doporučuji, teďka důležitý trik a tip je cvičit každou ruku zvlášť. To znamená, já si levou si zatlumím, to vypadá takhle, přiložím tam prsty a pravou cvičím. V první řadě vždycky jedu od rytmu. Jo, koukám třeba na film a tíkám si. Já jsem tohle to dělal kdysi, když jsem byl blázen do kytary, jo, ve svých 22. Když nemám kytaru, tak jdu a klepám si prostě pravou ruku. Případně trsám, jo, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Cvičím tu ruku zvlášť, protože musím mít dokonale zmechanizovanou nejdřív pravou, abych mohl cvičit levou. Levá, cvičím si nějakou nahrávkou, třeba poslouchám písničku Behind Blue Eyes a jedu si. Pravá nehraje, jo, nejdřív, takže dělá jenom nějaký jednoduchý, nebo si klepe a dělám, abych uměl tu levou ruku přesně vystřídat do změny rytmu. Raz, dva, tři a čtyři, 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 raz, dva, tři a čtyři. Jo, a potom ty akordy můžu hrát tak, aby mě to bylo pohodlnější, takže e-moll můžu hrát takhle, G-čko můžu hrát takhle, D-čko můžu hrát takhle. To je ta lekce s držením jednoho tónu, který jde napříč všema akordama. Tohle je konkrétně Wonderwall, jo. E-moll tady s tím D-čkem, G-dur tady s tím D-čkem, D-čko tady s tím s otevřenou strunou, C Asus nebo C9 zase tady s tím Dčkem, jo? Potom teprve ten poslední akord je jako jiný, že tohle to pustím. Každopádně tohle mi pomáhá to měnit a tohle se potřebuješ naučit úplně dokonale do kolečka, aby to šlo úplně hladce v jakýkoliv rychlosti. Raz, dva, tři a čtyři, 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 stop. Jo, učím ty změny z jednoho do druhého, z prvního, z druhého do prvního, z druhého do třetího, z třetího do druhého, prostě všechny navzájem, jo. Potom v dalším videu se dozvíš, jak cvičit sekvence v čtyřakordovým tématu, který je e-moll, C, G a D a ukážeme si na různé variace toho. Na písničkách to máš kluse.